považuji za první ctnost zkrocení svého jazyka. Nejspíše se vyrovná Bohu ten, kdo umí moudře mlčet. Vystříhej se v životě lenivosti, kterou přináší zahálka, neboť když zahálí duch, lenost stravuje tělo. Neholduj spánku, raději stále bdi, neboť dlouhotrvající odpočinek je živnou půdou nepravostí. Nehněvej se na sny, neboť čeho si důvěřivě žádá lidská mysl, když bdí, to vidí ve snu. Na hostině buď uměřený v řeči, abys, chtěje být zdvořilým, nestal se žvanivým. Jestliže chceš být zdravým, pij jen tolik, kolik sneseš. Rozkošnictví člověka bývá příčinou jeho nemocí. Nepromíjej sám sobě, že hřešíš, piješ-li příliš. Neboť víno není vino, ale vinen je piják. S Venuší a Bakchem jsou spojena rozkoš i svár. Drž se toho, co je slušné, ale svárům se vyhni. Abys byl zdravější, buď občas zdrženlivější. Malá daň se má přinášet rozkoši, velká zdraví. Vyhni se klepům, abys nebyl považován za jejich autora, neboť ještě nikomu neuškodilo, že mlčel, ale uškodilo, že mluvil. Nepouštěj se do půdky se žvanili. Jazyk je dán všem, moudrost ducha málo kterým. Nepovažuj za jistou tu věc, která ti byla přislíbena. Důvěra je proto tak řídkým zjevem, že mnozí toho mnoho namluví. Nevěř příliš lidem, kteří lichotivě mluví. Sladce zní píšťala, když ptáčník láká ptáka. Radím ti, aby se schránil vábných a pochlebných řečí. Prostota pravdy je přirozená, lživost v řeči je vždycky strojená. Neposlouchej, jestliže někdo potichu mluví, jen ten, kdo si je vědom viny, se domnívá, že se všude mluví o něm. Co můžeš učinit, neslibuj někomu dvakrát, abys, chtěje se zdát ducha plný, nejevil se nestálý jako vítr. Mlčky pozoruj, co kdo říká. Řeč dovede skrýt povahu lidí i prozradit ji. Budeš-li si všímat lidského života a mravů lidí, zjistíš, že ačkoliv jedni obvinují druhé, bez hříchu nežije žádný. Jestliže si zpředce vzal bát se všech tvorů, pak ti radím, aby se zbál jediného, člověka. Žádej si to, co je spravedlivé, nebo co je pokládáno za počestné, neboť je pošetilé žádat to, co ti může být právem upřeno. Neznámému nedávej přednost před známým. V poznaném rozhoduje úsudek, v nepoznaném náhoda. Nemysli si, že špatní lidé mohou těžit ze svých nepravostí. Ty mohou být skryty na čas, ale časem se zase stanou zjevnými. Život nám daný je tak nejistý a křehký, že je nesmyslné skládat své naděje ve smrt druhého. Když jsi byl nespravedlivě odsouzen, buď pevného ducha. Nikdo, kdo zvítězil pomocí nespravedlivého rozsudku, se dlouho neraduje. Sám sebe nechval ani nehaň. To prvé činí ješitové hnaní touhou po slávě, to druhé hlupáci. Tvař se jako prostáček, vyžaduje-li to doba nebo věc. Předstírat místy hloupost je nejvyšší moudrostí. Nevěř každému, co povídá, a nejméně věnuj svou důvěru těm, kteří mnoho mluví. Neopovrhuj nikdy míněním lidu. Budeš-li pohrdat množstvím, může se ti stát, že se znechutíš všem. Radím ti, aby ses vyhnul lidem tichým a mlčenlivým. Řeka může být mírná,
Voda však se skrývá v hlubinách. Žiješ-li dobře, nestarej se o slova špatných lidí. Není to naší věcí starat se o to, co kdo říká. Nemlč o tom, co si poznal, že je nesprávné, aby se nezdálo, že chceš mlčky napodobit zlé lidi. Se stejnou láskou miluj oba své rodiče a nikdy neubližuj matce, když se chceš zavděčit otci. Když si v dětství dovedl snášet i metlu učitelovu, snes i otcova slova, když se rozhněvá. Nevysmívej se stáří, chceš-li, aby o tobě říkali, že jsi moudrý, neboť ve stáří se člověk stává dítětem. Až ve stáří budeš soudit činy a slova mnohých lidí, měj na paměti, co jsi sám činil v mládí. Hleď snášet napomínání své ženy, je-li ti ku prospěchu, neboť je špatné, nechceš-li to strpět, a nedokážeš-li ani mlčet. Neboj se slov rozhněvané manželky, ale nezapomeň, že dokud žena pláče, slzami strojí úklady. Dej pozor, aby si nepřivedl manželku jen kvůli věnu. Kdyby ti začala být na obtíž, musel bys s ní zůstat. Nevěř nerozvážně manželce, když žaluje na otroka. Často totiž nenávidí žena toho, koho miluje manžel. Máš-li manželku, která dbá o dům a svou pověst, chraň se přivést v podobě přítele svého nepřítele. Máš-li děti a nemáš-li majetek, dej je vyučit nějakému umění, aby mohli obhájit svůj chudobný život. Zmocní-li se tě mrzutost a hněv z provinění tvých otroků, je třeba, aby ses dokázal mírnit a ušetřil své vlastní lidi. Zjednáš-li si někoho na místo svých otroků a nazveš-li je svými služebníky, pamatuj, že jsou to lidé. Ač sám svobodný, nepohrdej užitečnou radou svého otroka. Dbej vždy všech rad, které ti mohou být prospěšné. Hledáš-li pro sebe druha nebo věrného přítele, nehledej ho podle toho, má-li právě štěstí, ale podle toho, jaký je jeho život. Jestliže se nad něčím trápíš, hledej pomoc u svých známých, neboť není lepšího lékaře nad věrného přítele. Nikdy nezatracuj dávného přítele, že se změnila jeho povaha, tak se rozpomeň na to, jak váš svazek vypadal dřív. Jsi-li povolán jako svědek, dbej především své cti, ale bude-li to v tvých silách, neprozrazuj provinění svého přítele. Je těžké ztratit vše, co máš, ale jsou ztráty, které se sluší klidně nést pro přátele. Když tě chudý přítel podaruje nepatrným darem, přijmi jej laskavě a mile a nezapomeň jej pochválit. Šetři chválou, protože jediný den ti může ukázat, jaký byl ten přítel, kterého jsi tak často pochvaloval. Tajné úmysly svěřuj mlčenlivému příteli. Ochranu těla svěřuj důvěryhodnému lékaři. Ustup někdy svému druhu, i když můžeš nad ním zvítězit, neboť něžní přátelé se udržují povolností. Tak miluj své přátele, abys byl sám sobě dobrým přítelem. Uč se na příkladu jiných lidí, jaké činy máš následovat a jakých se máš vystříhat. Cizí život může nám být dobrým učitelem. Nezlehčuj nikdy slova ani činy jiného, ať se někdo podobným způsobem nevysměje tobě. Neobnovuj dávné spory.
je vysvědčením zlého člověka, když po skončení nepřátelství nedovede zapomenout na hněv. Varuj se přijít se s tím, k němuž tě poutá přátelství. Hněv rodí nenávist, svornost živí lásku. Můžeš-li nad někým zvítězit, přemoc ho tím, že nebudeš odporovat. Trpělivost je totiž vždy největší cností. Ustup někdy i tomu, o němž víš, že se ti nevyrovná. Často vídáme, že nad vítězem zvítězí poražený. Jestliže se ti naskytne příležitost, snaž se být prospěšný i lidem neznámým. Získávat přátele dobrodiním je hodno králů. Když napomínáš někoho, kdo sám nechce být kárán, nepřestaneš ho napomínat, jestliže je ti drahý. Pamatuj, že se sluší hojně vypravovat o dobrodiní, které ti jiní poskytli. Když však ty učiníš dobrý skutek pro jiné, sám o tom pomlč. Sám nečiň, co jiným vytýkáš. Je k necti učiteli, když jej samotného usvědčí provinění. Těšíš-li se vynikající tělesné síle, hleď, abys zmoudřel. Pak tě budou považovat za statečného muže. Neopovrhuj muži slabé tělesné konstrukce. Ten, komu příroda upřela sílu, může vynikat důvtipem. Když se ti naskytne příležitost mnohé poznat, hleď, aby ses mnohému naučil a nevypadal, že se nedovedeš učit. Hodně čti a o přečteném hodně přemýšlej, protože básníci opěvují věci, kterým je možno se obdivovat, ale nikoli jim důvěřovat. Uč se, ale od učených. Nevzdělané poučuj sám. Znalost dobrých věcí má totiž být šířena. Drž se však toho, na co stačíš. Protože je bezpečnější veslovat podle břehu, než hnát plachty na širé moře. Nestyď se, že se chceš učit tomu, co neznáš. Vědět něco je chválihodné. Hanbou je nechtít se poučit. Nepřestávej se vzdělávat. Opravdová moudrost vzrůstá pilností a může být nabita jen časem a dlouhým cvičením. Svého ducha vyzbrojuj poznatky a nikdy se nepřestávej učit, neboť život bez poznání je skoro jako smrt. Kdokoliv toužíš bezpečně prožít svůj život a nechceš se zaplésti do neřestí, které škodí mravům, pamatuj vždy na tato naučení. Jistě v nich něco najdeš a sám sobě pak budeš učitelem.